Jediné světlo v mém chicagském bytě vycházelo z obrazovky mého notebooku a ticho přerušila notifikace. Předmět naléhavé personální záležitosti. Požadavek. Odesílatel James Miller. Můj otec myslel si, že píšete je Sterlingovi, bezejmennému rizikovému kapitalistovi, který právě koupil jeho krachující logistickou společnost. Netušil, že píše dceři, kterou před 5 lety vyhodil jako odpadky. Klikla jsem na tlačítko otevřít, nebyl to životopis. Byla to prosba. Potřebuji plat, napsal, abych pokryl dluhy, které po sobě zanechala moje zlodějská dcera, která opustila rodinu. Puls se mi ani nezvýšil. V mém oboru je panika jen neefektivita. Opřela jsem se v koženém křesle a zírala na tu lež. Chtěl milost? Udělala bych mu audit. Napište mi komentář a dejte mi vědět, odkud posloucháte a kolik je pro vás právě teď hodin. Rád bych věděl. Kdo je součástí naší komunity? Zavřel jsem oči a šum serverovny v mé chicagské kanceláři utichl, najednou jsem byl zpátky v Ohiu. Vzduch byl cítit s větralým pivem a citronovou zástavou. Bylo to před 5 lety, v den mých 18. narozenin. Nečekal jsem auto ani večírek. Své místo v hierarchii Millerovy domácnosti jsem znal, ale čekal jsem dort, možná přání, místo toho mi k nohám hodili černý objemný pytel na odpadky. Můj otec James stál ve dveřích mého pokoje a ruce měl skřížené na hrudi. Je ti 18, řekl. Jeho hlas nebyl rozlobený. Byl znuděný, byl to tón muže, který vynáší odpadky. Plnoletý člověk. Moje povinnost dnes končí. Sáhl do kapsy a vytáhl svazek zmačkaných bankovek. Přepočítal mi je do ruky. 2 pětky, 2 jedničky, $12. Jízdné na autobus do města, řekl. Viktorie potřebuje tenhle pokoj. Rozjíždí kanál na YouTube a potřebuje přirozené světlo. Podíval jsem se za něj. Moje matka Jessica byla v kuchyni, drhla hrnec, který už byl čistý. Drhla tak usilovně, až jí zbělely klouby na rukou. Slyšela každé slovo. Neotočila se. Neřekla, Jamesi, přestaň. Drhla dál a mnula si ruce. Viktoria se opírala o zeď v chodbě, listovala v telefonu a už si v duchu měřila prostor pro své kroužkové světlo. Nekřičel jsem. Neprosil jsem, neptala jsem se, kam mám jít s $12 a maturitou. Já a v jeho účetní knize jsem byla znehodnocující se aktivum. Zabírala jsem plochu, kterou mohl investovat do zlatého dítěte. Zbalil jsem si tašku, trvalo to 10 minut, vlastnil jsem 3 páry džínů, 5 košil a notebook, který jsem si koupil za peníze z čištění sousedovic okapů. Vyšel jsem předními dveřmi, aniž bych se ohlédl. Dveře za mnou cvakly a ten zvuk byl konečný, byl to zvuk končící smlouvy, když jsem o 5 let později seděl ve své rohové kanceláři a díval se na světla města rozprostírající se pode mnou, uvědomil jsem si něco děsivého. Kdyby byl James lepším otcem, byla bych nikým, kdyby mi dovolil zůstat. Kdyby mi dal dort a objal mě, zůstala bych v tom městě. Našla bych si práci v místním obchodě s potravinami, vzala bych si kluka ze střední školy a žila bych malým, dusivým životem, vděčná za kousky náklonnosti, jeho krutost byla dar. Nevyhodil mě jen tak z domu. Vykopl mě z klece. Donutil mě stát se dravcem ve světě kořisti, protože jsem neměla žádnou záchrannou síť, která by mě zachytila, dal mi $12 a já si za ně koupil svobodu. Když jsem teď zíral na jeho zoufalý e-mail, věděl jsem jednu věc jistě. Svou investici do mě zlikvidoval příliš brzy. A teď se trh obrátil, generálním ředitelem jsem se nestal přes noc. Neexistuje žádná montáž úspěchu, která by přeskočila tvrdost. Prvních 6 měsíců v Chicagu byla mou adresou skřínka na nádraží Greyhound a spací pytel zastrčený za vzduchotechnikou veřejné knihovny. Velmi rychle jsem se naučil, že hlad zostřuje smysly, když 2 dny nejíte.
Mozek se přestane zabývat sociální úzkostí nebo strachem ze selhání. Stará se jen o přežití, neměl jsem peníze na vysokoškolský titul. Neměl jsem konexe na stáž. Ale měl jsem něco lepšího. Měl jsem bezplatný gigabétový internet v knihovně a posedlost efektivitou, naučil jsem se Python a C++, protože mě kód nezajímal, kdo je můj otec. Kód se nestaral o to, že smrdím suchým šamponem a zoufalstvím. Záleželo mu jen na tom, jestli je logika správná, stal jsem se posedlým logistikou. Sledoval jsem kamiony uvízlé na dálnici a viděl jsem zbytečně vyhozené peníze. Viděl jsem prázdné přepravní kontejnery a viděl jsem neefektivitu. Uvědomil jsem si, že celý americký dodavatelský řetězec drží pohromadě pomocí lepicí pásky a faxů. Tak jsem vybudoval něco lepšího. Napsal jsem algoritmus, který optimalizoval nákladní dopravu a snížil náklady na palivo o 30%. Nenapsal jsem ho kvůli známce, napsal jsem ho. Protože jsem ho potřeboval prodat k jídlu, tak jsem se seznámil se Susan. Byla to riziková kapitalistka, která měla náhodou přednášku v podnikatelském centru knihovny, zahnala jsem ji do kouta k automatu na kávu. Neměl jsem vizitku. Měl jsem zmačkaný výtisk svého kódu a oči, které už 30 hodin nespaly. Nezavolala ochranku, podívala se na můj kód, pak se podívala na moje boty prošoupané na podrážkách a usmála se. Máš hlad? Řekla, mám rád hlad. Lidé s plnými břichy neruší průmysl. To odpoledne mi Susan vypsala šek na $50,000. To byl zárodek řetězce Vortex, na další 4 roky jsem přestal být člověkem. Stal jsem se strojem. Pracoval jsem 20 hodin denně. Najal jsem inženýry, kteří byli chytřejší než já. Spal jsem v kanceláři. Nechodil jsem na rande. Neměl jsem přátele, vložil jsem do firmy všechno své trauma. Kdybych se přestal hýbat. Vzpomínky na tu noc na verandě by mě dostihly. Tak jsem utíkal, ve 23 byla společnost Vortex Chain předním poskytovatelem logistického softwaru na středozápadě. Byli jsme štíhlí, rychlí a bezohlední. Ale potřebovali jsme aktiva. Potřebovali jsme fyzický vozový park, abychom mohli otestovat náš nový autonomní dispečerský systém, proto jsem schválil akvizici společnosti Heritage Haulers, bylo to chladné obchodní rozhodnutí. Heritage byl dinosaurus. Jejich akcie klesaly, management byl přebujelý a jejich technologie pocházely z 90. let. Ale měli kamiony. 500. Koupit je za $4,800,000 byla krádež, podepsal jsem papíry, aniž bych se podíval do personální dokumentace. Nebylo to osobní. Bylo to jen vyřazení majetku, před 3 dny mi pak personální oddělení poslalo seznam nadbytečných manažerů označených k propuštění. Procházel jsem seznam, usrkával espressou a hledal náklady, které bych mohl snížit. A tam to bylo, řádek 42, James Miller, regionální manažer. 10 let ve funkci. Plat $102,000, stuhl jsem. Káva mi skysla v ústech. Tuhle společnost jsem si nekoupil, abych ho našel. Ani jsem nevěděl, že tam pracuje. Změnil práci hned poté, co jsem odešla, ale při pohledu na jeho jméno na obrazovce ve sloupci označeném postradatelní jsem pocítila posun ve vesmíru. Osud mi nedal do rukou jen dopravní firmu, ale i kladívko, e-mail jsem nesmazala. Vytiskl jsem ho. Potřeboval jsem v rukou držet fyzickou váhu jeho lží. Papír mi připadal křehký, ale slova byla těžká, se specifickým druhem jedovatosti, který jsem už léta neokusil. Přešla jsem k oknu od podlahy ke stropu a držela list papíru na pozadí chicagského panoramatu. Milá slečno Sterlingová, začínalo to. Oslovoval dívčí jméno mé matky, přezdívku, kterou jsem používal pro holdingovou společnost. Píšu vám, abych se přimluvil za své postavení. Ve svých 54 letech, s manželkou ve špatném zdravotním stavu a rodinou, kterou musím živit. Je tato práce mým záchranným lanem.
Začalo to jako standardní firemní dopis v tašce. Ale pak přišel Trojský kůň, 3. odstavec se netýkal jeho prodejních čísel ani stylu řízení. Byl to příběh. Pečlivě připravený plačtivý příběh, který měl propašovat jeho neschopnost mimo můj radar tím, že ji zamaskuje jako tragédii. Moje finanční situace je zoufalá, napsal kvůli rodinné krizi před 5 lety. Moje nejmladší dcera Taylor se dostala do špatné party. Zkoušeli jsme všechno, léčbu, terapii, tvrdou lásku, ale už se ji nepodařilo zachránit. V den svých 18. narozenin se vloupala do našeho trezoru a ukradla $5,000 v hotovosti, načež utekla, ty peníze byly naše hnízdo. Citová a finanční devastace, kterou po sobě zanechala, mou ženu zlomila a od té doby se snažíme splácet dluhy, které způsobila. Spustil jsem noviny. Vzduch v místnosti mi najednou připadal řídký. $5,000. Odvykací kůra. Špatná parta. V hrdle se mi zachytil smích ostrý jako řez papírem. Z toho domu jsem odešla s $12 a průkazkou do knihovny, v životě jsem se nedotkl žádné drogy. Byla jsem studentka, která chodila pozdě do noci čistit gumičky. Ale James nemohl lidem říct, že svou jedničkářku vyhodil, protože chtěl pro své zlaté dítě pánskou jeskyni nebo ateliér. V té historce by vypadal jako zrůda. Tak přepsal scénář. Udělal ze mě padoucha, aby mohl hrát mučedníka 5 let, zatímco já jsem hladověl v knihovnách a stavěl algoritmy, on se účastnil sousedských grilovaček a získával sympatie jako chudý oddaný otec zloděje. Zpeněžil mou nepřítomnost, na hrobě mé pověsti si vybudoval společenské postavení. Ten e-mail nebyla jen lež, byl to strategický přínos. Sázel na empatii generální ředitelky, myslel si, slečna Sterlingová si to přečte. Pocítí záchvěv mateřského instinktu a ze soucitu si ho nechá na výplatní pásce. A tak jsem si myslel, že to není pravda, bylo to manipulativní, bylo to groteskní a byl to poslední hřebíček do jeho rakve. Jakékoliv přetrvávající váhání, jakýkoliv drobný biologický instinkt, který mi našeptával, že bych ho možná měla přeřadit na jiné oddělení, se vypařil, nebyl jen špatný otec, byl pro mě přítěží. Člověk, který dokázal vykonstruovat trestný čin, aby zakryl vlastní průměrnost, byl pro mou firmu nebezpečný. Pokud lhal o své dceři, aby si zachránil práci, o čem lhal ve svých účetních knihách, vzdálenost od okna k mému stolu mi připadala jako přechod přes soudní síň, nenapsal jsem zuřivé vyvrácení. Neprozradil jsem se. Ještě ne. Potřebovala jsem, aby do té pasti vlezl dobrovolně. Otevřela jsem kalendář a poslala jedinou pozvánku. Pane Millere, napsal jsem, vaše personální prověrka je naplánována na zítřek v 9:00 ráno prostřednictvím Zoomu. Účast je povinná. Připravte si finanční výkazy. Stiskl jsem tlačítko odeslat. Past byla připravena. Myslel si, že bojuje o svůj plat, netušil, že se chystá čelit žalobci, soudci a katovi, kteří mají stejnou tvář. Tu noc jsem nespal. Ne proto, že bych byl nervózní, ale protože jsem se připravoval. Nadcházející setkání s Jamesem Millerem jsem nebral jako rodinné setkání, ale jako nepřátelské převzetí moci. Nespoléhal jsem se jen na jeho neschopnost, znal jsem muže jako on. Ve firemních strukturách přežívali díky tomu, že byli dostatečně průměrní, aby je nevyhodili, ale dostatečně hlasití, aby si mohli připsat zásluhy. Potřeboval jsem víc než průměrnost. Potřeboval jsem důvod, ve 4 ráno jsem si zavolal finančního ředitele, vytáhni výkazy výdajů pro region Středozápad, řekl jsem mu. Konkrétně všechno, co za posledních 36 měsíců schválil James Miller. Hledejte nesrovnalosti v oblasti cestování, zábavy pro klienty a drobných peněz. V 7 ráno jsem měl zprávu na stole. Byla to pitva drobné korupce, nešlo o žádnou velkou loupež. Bylo to pomalé krvácení. Večeře pro klienta ve Steakhouse v úterý, kdy bylo ověřeno,
že klient je v Londýně, kancelářské potřeby nakoupené od dodavatele, z něhož se vyklubala společnost Shell LLC registrovaná na jeho domácí adresu, a plyn. Náhrady za ujeté kilometry byly astronomické, tvrdil, že měsíčně najezdí 4000 kilometrů kvůli práci, která byla z velké části vázána na kancelář. Spočítal jsem si to. $12 400 jen na podvodných žádostech o proplacení benzínu za 3 roky. Bylo to ubohé. Bylo to málo. Ale byla to krádež, okrádal společnost, aby dotoval životní styl, který předstíral, že si může dovolit, pravděpodobně aby zaplatil Viktorijin influencerský šatník nebo vlastní iluze o vznešenosti. V 8:30 ráno jsem šel do své soukromé koupelny a převlékl se. Oblékl jsem si svou mocenskou zbroj, strukturované bílé sako, které stálo víc než auto, které Viktorii koupil. Vlasy jsem si stáhla do pevného drdolu, nanesla jsem si rtěnku, červený odstín, který byl odvážný a neokázalý. Podívala jsem se do zrcadla. Vyděšená dívka s pytlem na odpadky byla pryč. Na jejím místě byla žena, která dokázala koupit a prodat celý jeho svět. Vešla jsem do konferenční místnosti. Byla to skleněná krabice vznášející se v oblacích. Seděl jsem v čele stolu sám. Po levici jsem si položil vytištěný e-mail, po pravici auditní zprávu, otevřel jsem notebook a přihlásil se do Zoomu. Vypnul jsem kameru. Chtěl jsem, aby nejdřív promluvil do prázdna. Chtěl jsem, aby se cítil nepříjemně. Chtěl jsem, aby se zapotil. V 8:59 se objevilo oznámení. James Miller vstoupil do čekárny. Napil jsem se vody. Nepustil jsem ho hned dovnitř. Nechal jsem ho 2 minuty čekat. Nechal jsem ho, ať si zkontroluje spojení. Ať si upraví kravatu, ať si dělá starosti. V 9:02 jsem kliknul na tlačítko připustit. Dobré ráno, pane Millere. Řekl jsem. Můj hlas byl klidný, profesionální a zbavený jakékoliv známé kadence. Ahoj, tati, jsem neřekl. Ani jsem mu nic nenaznačila. Dobré ráno, slečno Sterlingová. Hlas se mu lehce zlomil. Moc vám děkuji, že jste se se mnou sešla. Omlouvám se za zpoždění. Mám tady trochu pomalý internet. Tak začneme, řekla jsem. Mám před sebou váš e-mail. Vykresluje velmi živý obraz. Ano, no, ucheštl se nervózně. Věřím v transparentnost. Chtěl jsem, abyste pochopil, jakému jedinečnému tlaku jsem vystaven. Ano, řekl jsem. K těm tlakům se ještě dostaneme, řekl jsem. Ale nejdřív si promluvme o číslech. Obrazovka se rozblikala a najednou tam byl. James Miller, můj otec, seděl u kuchyňského stolu, u stejného oprýskaného dubového stolu, u kterého jsem si dělal domácí úkoly, u stejného stolu, u kterého se dával a popíjel pivo, zatímco já mu drhnul podlahu kolem nohou, vypadal starší. Jeho pleť byla povadlá, oči měl zarudlé, nejspíš ze stresu nebo z bezesné noci strávené vymýšlením lží, kterými se mě chystal nakrmit. Měl na sobě košili, která mu byla těsná kolem krku, a potil se pod ostrým světlem zářivek v kuchyni. Fotoaparát jsem měla vypnutý. Na jeho obrazovce jsem byla jen černá krabička s nápisem T. J. Sterling. Prázdnota. Soudce ve tmě. Dobré ráno, slečno Sterlingová, zakoktal a upravil webkameru. Přinutil se k úsměvu, který vypadal spíš jako grimasa. Ani nevíte, jak moc si vážím této příležitosti. Vím, že akvizice proběhla chaoticky, ale chci vás ujistit, že jsem plně oddán nové vizi. Pokračujte, pane Millere, řekl jsem. Můj hlas byl klidný, odtažitý. Nemoduloval jsem ho, ale sterilní kvalita zvuku ze Zoomu mě zbavila důvěrnosti, spustil svůj nacvičený projev. Mluvil o svých desítkách let zkušeností a loajalitě. Ale viděla jsem, jak těká očima po místnosti. Nebyl soustředěný.
Byl zoufalý, čekal na vhodný okamžik, aby nasadil svůj štít. Chtěl jsem se také vyjádřit k osobní poznámce v mém e-mailu, řekl a stišil hlas do spikleneckého šepotu. Vím, že je to neortodoxní, ale moje situace je i jedinečná. Já i moje žena jsme obětí těžké domácí zrady. Naše nejmladší dcera, pro efekt se odmlčel a sklopil zrak, jako by ho přemohly emoce. Byla to problémová dívka, závislost je hrozná věc. Když odešla, nezlomila nám jen srdce. Vyprázdnila náš safe. $5,000. Zničilo nás to, naklonil jsem se k mikrofonu. $5,000, zopakoval jsem. Předpokládám, že jste to nahlásil na policii. James sebou trhl. Nečekal, že ho bude někdo sledovat. No, ne. Nechtěli jsme jí zničit život. To břemeno jsme nesli sami. Takoví jsme lidé. Vy jste to břemeno nesli, řekl jsem na rovinu. To je velmi ušlechtilé. Ale já se dívám na jiná čísla, pane Millere, a ta vypovídají o tom, kdo koho zatěžuje, něco jiného. Stiskl jsem tlačítko sdílení obrazovky. Jeho pohled zaplnila auditní zpráva. Neonově žlutě byly zvýrazněny nesrovnalosti v počtu najetých kilometrů. Podle tohohle, řekl jsem. Jste za poslední 3 roky nárokoval proplacení 48 000 mil, to je v průměru 43 mil denně každý den, včetně víkendů a svátků. Na regionálního manažera, jehož teritorium tvoří jeden skladový okrsek, James mžoural na obrazovku, ústa se mu otevírala a zavírala. Já navštěvuji klienty. Jsem velmi praktický. Zkontrolovali jsme záznamy o klientech, Jamesi, odsekla jsem a pustila pána k vodě. Od roku 2019 si neměl žádnou schůzku mimo pracoviště. Jde o $12,400 v podvodných žádostech. Cože, zeptal jsem se. Nejezdil si za klienty. To je pravda. Vycpával si s výplatní pásku. Tohle je nedorozumění, zvýšil hlas, obranný a pronikavý. Úřednické chyby. Moje asistentka to musela špatně zapsat. To vám vysvětlím. Není co vysvětlovat. Je to krádež. Zmlkl, zadíval se na černou krabičku na obrazovce. Viděl jsem, jak se mu v hlavě otáčejí ozubená kola. Jak kognitivní disonance pracuje na plné obrátky. Jeho mozek odmítal realitu. Byl obětí. On byl ten dobrý otec, nemohl být zloděj. Hlas vycházející z reproduktoru mu zněl povědomně, jako přízrak tónu, který neslyšel už 5 let, ale on to poznání zatlačil hluboko, protože kdyby si ho připustil, kdyby si dovolil uvědomit, kdo drží lupu, celý jeho svět by se rozbil. A tak se držel své iluze. Ty to nechápeš, zasyčel a strach vystřídal vztek. Jsem dobrý člověk. Prošel jsem si peklem. Moje dcera. Přestaň mluvit o své dceři, přikázala jsem mu. Proč, vyjel na mě. Co o ní víš? Jsi jen nějaký korporátní kravaťák ve skleněné věži. Nevíš, jaké to je, když tě zradí tvá vlastní krev. Cože, zeptal jsem se. Myslím, že jsem řekl, že sahám po tlačítku fotoaparátu. Vím přesně, jaké to je, klikla jsem na ikonu kamery. Můj obraz zaplavil jeho obrazovku, ve vysokém rozlišení dokonale orámoval panorama Chicaga, které se lesklo za mnou. Už jsem nebyl ten teenager v mikině s kapucí. Byla jsem žena, která mu podepisovala výplatní pásky. Ahoj, tati. James stuhl, oči měl vypoulené. Naklonil se blíž k obrazovce svého notebooku a jeho dech zamlžil čočku kamery na jeho konci. Taylor, vyšlo to jako sípání. Cože? Co je to? Proč si to udělala? Kde jsi? Jsem ve své kanceláři, Jamesi, řekla jsem. V kanceláři generálního ředitele. Vortex Chain je moje společnost. Ne, zašeptal.
Prudce zavrtěl hlavou. Ne, jsi servírka. Nebo feťačka. To nemůžeš být. To není možné. Je to docela možné. Minulý týden jsem si koupila Heritage Hallers a teď jsem si přečetla tvůj e-mail. Taylor. Vstal tak rychle, že se mu převrhla židle. Zmatek vystřídala panika. Holčičko, já to věděl. Věděl jsem, že ze sebe něco uděláš, všem jsem to říkal. Tvoje matka, odvrátil se od obrazovky a křikl směrem k obývacímu pokoji. Jessico Victorie, pojď sem. Tady Taylor. Je bohatá. Je to šéfka. Ohlédl se na mě. Na tváři mu pohrával groteskní úsměv. To je úžasné. Teď už to můžeme nechat v rodině. Můžu být tvůj viceprezident pro provoz. Znám tenhle biznis skrz na skrz. A Victoria, ta potřebuje pauzu. Přestaň, řekl jsem. Můj hlas nebyl silný, ale prořízl jeho blábolení jako nůž. Máš padáka. Úsměv mu ochabl. Cože? Máš padáka. Za zpronevěru. Za neschopnost. A za lhaní firemnímu úředníkovi. To nemůžeš udělat. Jeho tvář se zbarvila do skvrnitě fialové. Jsem tvůj otec, vychoval jsem tě. Ty jsi mě ubytoval, opravil jsem se. Až do mých 18 let. Pak si mi dal $12 a pytel na odpadky. Pamatuješ si to? To byla tvrdá láska, učil jsem tě odolnosti. Podívej se na sebe teď. Fungovalo to. Fungovalo to navzdory tobě, ne díky tobě. A když už mluvíme o bydlení, zvedl jsem ze stolu složku. Prohlížel jsem si majetek společnosti. Ten dům, ve kterém teď sedíš, je zástavou firemní půjčky, kterou sis vzal před 5 lety. Aha, řekl jsem. Půjčky. Kterou si nikdy nesplatil. James zbledl. Jak to? Jak o tom víš? Ta firma teď patří mně, tati. Což znamená, že ten dluh patří mně. A já ho vymáhám. To nemůžeš, zakuckal se. To je náš domov. Je to majetek společnosti. A protože už nejsi zaměstnanec, máš 30 dní na to, abys ho vyklidil. Taylor se potěšil, do záběru vpadla matka Jessica. Vypadala starší, unaveně. Odstrčila Jamese stranou a přitiskla tvář ke kameře. Taylor, zlato, tohle nedělej. Jsme tvoje rodina. Milujeme tě. Podívala jsem se na ní. Na ženu, která drhla hrnec, zatímco já jsem balil svůj život do pytle na odpadky. Máš $12, Jessico. Zeptala jsem se, zamrkala slzami, které jí stékaly po tváři. Cože? Máš $12? Protože to stačí na lístek na autobus. Mně to stačilo. Mělo by to stačit i tobě. Taylor. S Bohem. Ukončila jsem hovor. Obrazovka zčernala. Obrazovka zčernala a v mé kanceláři zavládlo ohlušující ticho. Dlouho jsem tam seděla a čekala na náraz, čekala jsem na pocit viny. Lítost, zdrcující smutek, o kterém všichni říkají, že ho máte cítit, když odříznete svou rodinu, ale nic se nedostavilo. Jen hučení klimatizace a vzdálený šum města pod námi, zvedl jsem peněženku. Byl to elegantní černý kožený značkový kousek, nahony vzdálený té na suchý zip, kterou jsem měl jako teenager. Otevřel jsem skrytou přihrádku v zadní části. Ve složeném malém čtverečku opotřebovaném na okrajích byla jediná dolarová bankovka, poslední zbývající voják z $12, které mi dal James. Schovávala jsem si ji 5 let. Nosila jsem ji po útulcích pro bezdomovce, knihovnách a zasedacích místnostech. Byl to můj talisman, moje připomínka toho, jakou jsem pro něj měla cenu, rozložila jsem ji. Papír byl tenký, křehký.
George Washington vypadal unaveně. Vstal jsem a přešel ke skartovačce v rohu své kanceláře. Vložila jsem bankovku do štěrbiny, stroj vydal ostrý. Rozhodný zvuk a dolar zmizel a proměnil se v konfety v koši pod ním, bylo hotovo. Už jsem tu připomínku nepotřeboval. Nepotřeboval jsem, aby mě poháněl vztek. Ano, na zlobě jsem vybudoval impérium, ale teď. Teď ho budu řídit na základě ambicí. Řídil bych ho podle svých vlastních podmínek, vrátil jsem se ke svému stolu a stiskl tlačítko interkomu. Maro? Ano, slečno Sterlingová. Řekněte právnímu oddělení, aby pokračovalo v zabavování majetku v Ohiu, a zablokujte další telefonáty od rodiny Millerových. Rozumím. Posadila jsem se a otevřela notebook. Bylo třeba odpovědět na e-maily, projít smlouvy, optimalizovat logistickou síť. V jedné věci měl otec pravdu. Byl jsem stroj. Ale zapomněl, že stroje necítí bolest, prostě jen pracují a já měl spoustu práce. Pokud jste někdy museli přerušit vazby, abyste se zachránili, podělte se o svůj příběh níže. Nejste v tom sami.